Poslední den v měsíci, jsem král celého světa. Říkám si, dnes utrácím, vždyť přišla moje výplata. Koupím si něco dobrýho, něco na sebe taky. A než se stihnu otočit, účet hlásí velký ztráty. Kde je moje výplata? Vždyť přišla teprve včera. Nájem složenky, internet a peněženka je zas prázdná. Kde je moje výplata? To snad není možný. Celý měsíc na ní čekám a za 2 dny je po ní. Hej, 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 hej! Ha, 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 ha! Hej, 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 hej! Hej, ha, ha, ha! Hej, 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 hej! Pak přijde účet za telefon, elektřina a plyn. A já přemýšlím potichu, jestli vůbec přežiju. Lednice je skoro prázdná, Lexín taky dochází. A do další výplaty ještě půlka měsíce zbývá mi. Kde je moje výplata? Vždyť přišla teprve včera. Nájem složenky, internet a peněženka je zas prázdná. Kde je moje výplata? To snad není možný. Celý měsíc na ní čekám a za 2 dny je po ní. A pak se slíbím, příště budu šetřit víc. Jenže přijde další měsíc a je to zase to samý nic. Kde je moje výplata? To nikdo nevysvětlí. Přišla ráno na účet a večer už o ní nikdo neví.